Na zdar bazára, já jsem Craftman a vítám vás u dalšího dílu Let's Play z Minecraftu. A vzhledem k tomu, že už mi opět došlo jídlo a tamhle mám fakt miliardu krav, já mám pocit, že jich tam je asi tak 150. Můžu se podívat. Je jich tam přesně 144. Což je docela dobrý, ale nemám meč s lootingem a vzhledem k tomu, že je den a navíc v noci se mi ty XPčka dost blbě XP, protože většinou chcípám. Tak jsem se rozhodl, že si udělám XP farmu, protože jsem koukal na starý díly a zjistil jsem, že jsem někde našel dungeon, jenomže ten je asi e, přibližně 1800 bloků v odsaď. Což znamená, že já tam musím dojít, takže já jsem koně dojdu tam a střihnu to. Ale ještě předtím vám tady chci ukázat, jestli jsem to očivně nezavřel, e, to, co jsem udělal z minulého dílu, nebo spíš dodělal, a to je tady ta enchantírna a to už konečně funguje tak, jak má. Akorát tohle to teda trvá trošku díl, protože že jo, to jde tudy, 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 tamhle dozadu, pak dolů, takhle pode mnou a tady nahoru. A to je všechno přes točky a tak, takže to má malinko spoždění ten signál. Nicméně funguje to přesně tak, jak jsem chtěl, tady ty tři bloky hlíny mě trošku vaděj, ale dá se to přežít. Takže takhle to je by bylo hotový. No a já si jdu já už jsem tady, jak jste si mohli všimnout, tak už jsem tady snědl i všechny ty dorty, kterých jsem tu měl, ještě tam mám poslední, tak si ho dám, ať se můžu aspoň sprintovat, tak super. A já teda už to nebudu dál zdržovat a jdu na to, takže za chvíli v dungeonu. Celá začínám přemýšlet o tom, že cestování s koněm je snad pomalejší než bez něj. Protože každou chvíli má nějaký problém, jednou neumí plavat, když na něm sedím, jednou neumí prolíst tamhle to to je hrozný fakt. Tak, už se blížím. Za chvilku budu. Teda doufám. Vidíte to? Co? Jsem tam, kde mám bait. Teda tuším. Jo, ono to možná ještě bude tudy. Tady ono to je vlastně 800 a ne 780. Tak ještě těhle směrem kousek. Hele, já nechci nic říkat, ale bylo to přesně tady. Tak s plecem se, nebylo to 1000 bloků odsať, bylo to asi 200 bloků odsad, já jsem totiž se nevšiml toho mínusu před, před tou horní souřadnicí, před xkem, takže jsem teď e, absolvoval dvě, ale extrémně příšerně dlouhé cesty. E, a prostě tak no. Nicméně teď jsem tady a, a nemám laso, sakra já jsem ho někde, ne, já jsem si chtěl přivázat koníka a pravděpodobně jsem někde ztratil laso. Ale víš co? Neuteče, sedni. Říkám, sedni. Sedni. Dobře, tak se tady hejbej, dělej si, co chceš, ale neuteč mi, protože jestli mi utečeš, tak na to budu naštvaný. To si víš. Nicméně 800 je tady a 2332 někde přibližně tady. Takže já si tady takhle dám tohleto, ať to příště poznám, když tak. A, a jdu se pro kopadolu, Luno. No hele, zlato, dobrý. Nicméně už tam skoro budem. No, ještě, ještě štěrk tady, super. Někdo očividně nechce, abych se tam dostal. Hop. Jo, a jsme tu, super. Vypadá to teda aspoň, že tu jsme, jo, tady, jo, super, konečně. Hu, a očividně jsem tu ještě nechal nějaký věci, hele, chleba, jak jsem to mohl nechat chlebat? je taková vzácnost. Super, no také jo, no, to by bylo. Máme ranjin, očividně na zombíky, což je škoda, ale lepší by bylo, kdyby by byl na skeleto, nicméně, o, oh, redstone, ten si hned vemu, hele. To je ten, co mi hodí, toho jsem měl teď docela velký nedostatek a pořád mám, Tak, super. No a já jdu na to teda. Udělám to asi jednoduše, nebudou, p, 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 asi to neudělám tak, že budou nějak jako vyjíždět nahoru, aby pak padaly dolů a to je, to je přijde jaký složitý. I když pak to docela ústředňuje práce, ale jo, udělám to tak, ono to je jedno. Takže, tady mám miliardu věcí, tak ještě, že je tu ta bedna, protože já si ty věci do ní uklidím. To se hodí. A jsou tu i dva keblíky, super. Ty to je úplně, jak, jak když jsem se připravoval. Když jsem ten nadžen našel, jako myslím, <laughs> když jsem věděl, že tu někdy budu dělat XP farmu. Dobrý, e, tohle to si tady teda uklidím, já jsem si vzal s sebou i bednu, ale tak to očividně nepotřebuju. Žebříky, ty jsem si vzal asi kvůli tomu, abych, aha, abych kvůli tomu, abych nedělal schody. Dobře, tak to nevyšlo, tak to nevadí. Tohle to by bylo asi, asi tak všechno. Takže, co udělám? Tady si udělám nekonečný zdroj vody, i když nevím, jestli tady, to je takový blbý, mi přijde jak ono to bude? Čtyři bloky, že jo? Takže takhle čtyři. Pak raz, dva, tři, čtyři. Ježíš, to zase bude kopání. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři a čtyři. Tady. Výborně. Tak. No a teď to chce celý vykopat, že jo? bude samozřejmě hodně velká zábava. Ale... Ale je to potřeba, no. Tak a já teď jenom nevím, jestli mi bude stačit, když to udělám tři, jakoby místnost, která bude tři vysoká, protože mm, Mám tak nějak spíš zkušenosti, jenom e, Vždycky jsem dělal XP farmu jenom s case Spiderma a nebo Infarmu. farmu, že jo Ale tuhle to ne, takže já nevím, jestli to mám udělat tři bloky, anebo ještě podkopat jednou tu podlahu Ale i když ono to možná asi bude stejně jedno, že jo No a jo, ne, nechce se mi to dělat, nechám to takhle. Tady nahoru to takhle jenom zaplácám, aby se tam nic nespawnovalo. Tak, takhle super. A můžeme začít s tím, uhni vedno. Můžu začít s tím, abych, abych to dodělal. Přesně s tím můžu začít, no. Tak, tohle to by bylo. A ještě vlastně podlahu, že jo. Hop, hop, hop. Tak a tohle to to asi taky zadělám. Ale to se zatím nechám, toho není tak důležitý. No jako nevypadá to, že by to bylo nějak extra velký, ale... Ale nech, nechám to takhle, protože mi přijde, že je zbytečný to dělat. Ty zombíci se tady stejně spawnovat budou, že jo? Jo, ne, moment, to je jenom ten spawner. Budou nebo ne? Mám, jo, já mám peaceful, tak to dává smysl. Jo, očividně budou. Dobrý, takže to by bylo. A... I když nevím, jak to bude s tím, až tady bude ta voda. Ale já to radši vykopu, to bude lepší. To bude určitě lepší. No, rozhodně pak budu klidnější. No, ještě tři, dva, jeden blok, hotovo. Yupi. Vykopáno, super. E, teď bych se tu teda někde měl udělat ten nekonečný zdroj té vody, že jo? By se hodilo. Šoupnu ho toho, toho třeba sem. Tak, hop. To bychom měli. Kyblíky si zdrcnu a hned si tam naberu. Hned si do nich naberu vodu. Tak, a teď je otázka, e, jak to. Jak to tady udělat? Já bych to chtěl udělat asi tak, že... Kudy já jsem přišel? Tudy, že jo? Tudy nejspíš... jo... Jo, tudy. Takže tady ty schody budou asi nějak takhle přibližně. Ne, nebudou, protože... hm, to je blbý. No to je jedno, to pak nějak dořeším. Takže, tudy, co znamená... Že teda... kam, jakým směrem to udělat? Já to udělám asi tímhle směrem. To bude, to bude ideální. Protože tudy přijdu, že jo, tady takhle sejdu dolů a, a budu mít tady tu místnost rovnou. Jo, to by šlo. Takže tady to takhle vykopu a uvidím teď, já se musím hodit vodu. Teď nevím, jak se to, myslím, že takhle, že jo. Takhle, aby to teklo nějak normálně. Jo, a to doteče sem. To není úplně dobrý, e, protože já to potřebuju, aby to doteklo trošku jinam. Aby to doteklo až tak nějak sem. A vůbec to teče nějak divně, to celý. se mi vůbec nelíbí. Takhle jo, ale to vypadá dost, dost divně. A co, tak to udělám takhle. To ničemu neuškodí. Nebude to sice vypadat úplně nejlíp, ale myslím, že efektivnosti to tomu neubere. Takže takhle. A teď je ještě otázka, kam to až doteče, když tohle to odkopu. Teď ty všechny bloky půjdou pryč. Hop, hop, hop. Dobrý, teď je to přesně tak, jak bych potřeboval, super. Takže takhle. A ještě dál to doteče, nedoteče, no výborně, to je úplně, úplně ideální. Tak a tady asi nechám tři bloky, ať oni můžou trošku skákat, aby se tam do toho nějak vešli, že jo. Tak, ale tady už to, tady už to udělám takhle. Super, a půjde tady teda výtah nahoru, já teď nevím, kolik to musí být, aby to to, ale tuším, že nějakých 20, 21, 22, 23 bloků, nebo tak nějak, teď úplně nevím, aby, aby to, aby je to zabilo. Takže, tady zatím rozsvítím, ať je něco vidět. A jdu nahoru teda. Jsem ve vejšce 14, což znamená, že půjdeme do vejšky e, 34, že jo. Tak jdem na to. Tak, myslím, že tam jsem. Ne, 32, tak ještě dva bloky. A hop, a hop, tak. A tady bude výs v, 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 v stanice na výstup. <laughs> A teď si tady musím nabrat v mém super, ultra, mega, nekonečném zdroji vody. Vodu. Co jiného bych si tam asi tak měl nabrat než vodu, že jo? Tak, hop, hop. Ještě jeden kýbl bych měl mít. Ne, ne, to je dobrý. Všechno mám. Tak, super, imitace jídla taky hodím pryč. A cedulek mám snad dost, no jo, asi jo. Takže oni budou tady a teď vyskočí, že jo? Takže cedulka musí být tady, voda, cedulka, voda, Cedulka a voda a samozřejmě cedulka Já jsem to nějak rozbil, koukám Cedulka a voda a cedulka To je to jak taková ta Taková ta písnička pro ty malí děti nebo jestli to je pro malí děti, prostě takový to hlava, ramena, kolena, palce a tohle tak Voda, cedulka, voda, cedulka Když tohle to má jenom dvě slova, ale i tak Tohle si nechám patentovat Tak, a ještě jednou, voda a cedulka. O, no, mi to vyšlo naprosto přesně, tak to je super. Trošku hodím sem zatím. Tak a o, cedulka, a tady bude pak ještě voda, a ta poteče rovnou tam. A teď, e, pokud to jde po směru cedulek, jakože jo. Takže tudy oni přijdou, a já chci, aby šli tímhle směrem, že jo. Což znamená jednu jedinou věc, a to, že tohle to mám špatně. Takže tady tu vodu si vemu. A tohle nahradím, ko jo, jenom se to tady vykopou, ať tam můžu přelízt. Hop, o, hm, tak to se nepovedlo. Takže pokus číslo dvě. Super, ten už vyšel. Tak asi můžu hodit orčku, protože dolů to stejně nějak nezasahuje. A tady teď bude další voda. Já myslím, že tohle asi stačí, ne? myslím, že stačí úplně bohatě a možná je to až moc. Tak tady jenom cedulku, ať oni takhle jakože jedou. Když se zastaví a... Dobrý. No a tady se zase prokopu dolů a myslím, že to byla vrstva 14. No doufám, že se nepropadnu do lávy, prosím. Jo, dobrý. Jsem tu? Super. Budu svítím a jenom se podívám, jestli jsem ve správní vešce, vzhledem k tomu, že jsem právě rozbořil cedulku, tak bych řekl, že asi jsem ve správné vešce. Neutíkej mi, kam zdrháš? Tak, teď to zadělám. A cedulka, šup. Dobrý, tak jdeme tady ten super tobogán zkusit. Takže nahoru a dolu. Super, ale dolu teď asi skákat nebudu, že jo? bych se tak trochu zabil. Tak, dělám to líp. Tohle to je mnohem efektivnější a mnohem víc cool. Tak jo, takže tady máme dopadovou plochu, což opět znamená, že já jsem takovej, ale nemožnej, nechci říkat co ty, teď <laughs> tak, vloudila se taková malilenka ta chybička, to je ta, že já jsem tady to posunul lehce špatným směrem. Nicméně, tohle to je zajímavý. Nicméně jsem to vyřešil takhle, protože přesovat už se mi to nechce. Takže když ten zombie jde, já budu jenom držet mezerník, aby to bylo jakože... Jo, to půjde. A ani se snad neudusí. Jo, dobrý. Takhle by to šlo. Je to trošku improvizovaný a ne úplně jakože profesionální, nicméně funguje to. To je hlavní. S tímhle jsem spokojený. Takže jdu zase nahoru a pak zase dolů. Tak a teď už neroskopu tohleto. To prostě nekopat. Tak, ne, tak. Dobrý, takže tady máme dopadovou plochu. Já bych to potřeboval vyzkoušet, jestli zbyde půlka života, ale tak to vyzkouším až pak za chodu, no ale nemusím hlavně to tady nějak, nějak zkrášlit, řekněme. Takže to jenom takhle vykopu, ať tady mám nějaký místo na to, abych se mohl hejpat a tak podobně. Kde oni budou padat teda? Tady. Tuhle tu cedulku zruším, protože já to tady celý úplně zadělám. Tak. Super. A ještě tady v obloch bych to mohl možná... Jo, přesně tak. Přesně takhle. I když ne, já uvidím ještě jak to, to já to teď jdu spustit. Tudy se tam snad asi dostanu. I když ne, já tam vlastně musím vlíst tudy. Tak jo a dost. Ještě tady nechci. Tak super. Já tady musím ještě zrušit tu bednu, že jo? Což bude docela zajímavý. Takže já se mu tuhle tu. Nahodím ji. Přibližně asi tak někam sem třeba. A do ní naházím tady ty věci, které vemu z týhletý. Hop, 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 hop. Šup, šup. Tak, hop. Já mám takový tušení, co to tam určitě nevejde. Ale aspoň... Aspoň ty důležité věci tam nechám. Tohle to se ještě vemu a můžu tu bednu zrušit. Super. Super. Tak, ježíš, ta voda je tak... Tak prostě vodová a pomalá. Hm. Dobrý, vypadá to jako hotový, což je naprosto, ale naprosto skvělý, protože právě jsem měl XP farmu. Uhu, yes, konečně už nebudu muset umírat při těch nočních bitvách, tyhle. teda aspoň doufám, že jsem to udělal dobře. Tak a je to teda hotový, takže já to akorát tak zadělám, takhle, aby tam nešlo světlo. Je to taky musím zadělat, i když tu mám schody, ale to se hodně nedá nic dělat, i když ne. Je to zadělávat nebudu, já si to tady jako nechám, ať tam pěkně vidím. Tady je BL5, takže to vůbec nebude rušit spawnování. Dobrý, takže to znamená, že je to, to ví. Takže já můžu zapnout difficulty. Hele, spawnuju se tam pěkný. Pěkný, co? Funguje to, já to tady ještě rozbourám, ať tam vidím tam takhle pěkně vidím. A nechceš tam vlízka, no. Běž, šup, máš to tam hezky připravený. Jde to? Jo, oni jdou za mnou vlastně, že jo? dobrý, už tam vlez, tak jo. Tak já se jdu podívat tam dozadu, jestli to funguje. Nebo respektive, kolik jim to ubírá. Tak budeš padat, nebo ne? Hej, on umírá v té vodě. Dobře, takže můj ultimátní výtah bohužel nefunguje. A, už padá. Rána, jo! To není možný, hele, jo. Aha. To jsem mu dal asi nějaký kritikal. No to je jedno, dávám je na dvě rány, to mi úplně bohatě stačí. No, nestačí, ale to je jedno. Lepší už to nebude. Nic, já doufám, že se vám tohleto... Co to je? Co to je, to je nějak... Zasekám? No nic. Takže duchové neexistují, hle. Hop. Ani, ani ťuk. Co, můžeš mě praštit? Nemůžeš, co? No, hm, tak to bych nechtěl. Jsem v zombičí hlavě. Hoho, ho, jsem zombík. Ne. A už zase jo. No nic, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Uh, mě to trvalo asi hodinu, nebo něco kolem hodiny, takže já to určitě nějak prostříhám aby to nebylo tak dlouhý a hlavně tak nudný. Nicméně já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like, případně napsat nějaký komentář. Já se s vámi loučím a čau u nějakého dalšího videa.